Teď chceš nejdřív natočit jedno a pak druhé. Jsem budem takhle jako hrozně zpět. Ne, to je Dobrý den! Dobrý den! Tak můžete hádat, co je dneska za svátek? Malá napověda. Tak už to asi víte. Takže my teď vyrážíme na Halloween někam do kostela. Jdeme se strapnit, protože podle mě takhle jsme vůbec neměli vypadat, ale... To je jedno. A jdeme si to užít, nevíme, co jako máme čekat. A je 21 stupňů a je mi strašná zima. Tak už jsme tady. Ano, jsme v kostele. Halloween v kostele. Jako tady jsme asi úplně neměli být, ale teď už nemůžeme odejít. Takže teď budeme malovat děti. Máme tady barvičky. Obličejíčky. Vtipný, že hned naproti jsou hasiče, kdyby začalo hořet. Jo. A v dálce vidíte kola. A či asi jsou. Jo. No, jako já z toho mám moc dobrý pocit, hlavně jsem si zapomněla vzít bundu. Takže tady zmrznu. Jo, ale to bude dobrý, že se rozjede, začátky jsou vždycky těžké, tak v životě.